Krásný den, přátelé, srdečně vás vítám u další epizody Ranní rychlovky. Dneska mám pro vás velice zajímavého hosta, tím je Katka Farková. Katko, ahoj. Dobrý den, ahoj. Já jsem dneska Katku pozval kvůli jejímu velmi zajímavému příběhu, který se hodně pojí se síťovým marketingem. Katka je expertka na přímý prodej s dost dlouhou zkušeností. Katka, jak dlouho jsi v přímém prodeji? 15 let jsem v přímém prodeji. A celkově obchoděláš? Přes 30 let. Přátelé, mě tohle uchvátilo a hlavně kvůli tomu, jakou cestu ušla Katka za poslední půl rok, protože jsme dost intenzivně v kontaktu. Už se známe i nějakou tu dobu ze sociálních sítí. A Katka byla vždycky specializovaná na prodej. A teď se rozhodla budovat tým. A já jsem si říkal, že bude fajn si o tom trošku popovídat, protože dost lidí žije v tom, že OK, tak já jsem možná dobrý obchodník, ale nedokážu tým vybudovat a vést lidi. Takže tomu se dneska budeme víc věnovat. Katko, jak to vlastně bylo u tebe v přímém prodeji? Jak se do tohle oboru vůbec dostala? Oslovila jsem sama a moji první společnost, se kterou jsem spolupracovala, a začala jsem používat produkty a začala jsem chodit na školení jako klient na takové vzdělávací akce. Nadšenec v podstatě. Nadšenec do produktů a dostala jsem se do síťového marketingu úplně takhle náhodou, protože jsem se zrovna v tu dobu hledala. Nevěděla jsem, co dál. A síťový marketing mě oslovil potenciálem a možnostma. Takže ty jsi vlastně nebyla nikým oslovená, jsi takhle doslova objevila. Já jsem sama kontaktovala firmu. Dobrá práce. Okay. A kdy přišel ten moment, kdy jsi řekla, OK, tohle by mě mohlo bavit a mohla by se tím i živit? To bylo asi po roce, co jsem používala produkty a chodila na akce, byla jsem nadšená, konečně jsem měla kolem sebe lidi s energií a moc mě to bavilo. A hlavně jsem slyšela, kolik na pódiu lidi, kolik vydělávají. A tak jsem řekla, jo, do toho jdu. A hned jsem opustila všechny aktivity, které jsem dřív dělala, a teď začnu vydělávat ty miliony v síťovém marketingu. A to byla taková jedna chyba, kterou radím každému, ať nedělá, ať neopouští okamžitě všechno, co mu dosud vydělávalo peníze, ať chvilku počká a začne dělat síťový marketing naplno, až když je tam trochu stabilizovaný, až když má nějaký tým. Takže nebýt takový ten úplně střelec a mít tam takové až přehnaně růžové brýle a že budu zítra milionář, takže začít jako trošku říkáš low profile, jo? Přesně tak. Nebýt ten střelec, já jsem střelec i jako znamení. Hodně vysvětluje. Hodně vysvětluje. A určitě mít takový jako nadhled trochu a nenechat se, já nevím, jak bych to řekla, jestli zmanipulovat nebo prostě nenechat si nasadit ty růžové brýle a mít opravdu trochu se na to dívat z takového odstupu. Jasně, no být trošku, řekl bych, nohama na zemi. Přesně tak. A nevidí to až tak růžově. Ano. Já jsem tímhle prošel taky, asi to trvalo teda kratší dobu, ale když jsme u té tvé kariéry, ty jsi vždycky byla člověk, který si říkal, OK, já si v prodeji věřím, budu v tom dobrá. Nebo jsi taky třeba prošla tu fázi, jsi říkala, to možná nebude úplně pro mě, si to zvládnu. Jak to bylo u tebe vevnitř? Tak já jsem si nikdy moc nevěřila a vždycky mě jenom tak trochu ujistilo to, že jsem v něčem byla nejlepší nebo jsem byla oceněná. Takže já jsem, teď jsem ve své třetí firmě a teď už to bude firma třetí a poslední, ale každý si musí tak nějak projít tou cestou. Ale já jsem v první firmě jsem byla číslo 2 v České republice v prodeji a v té druhé firmě jsem byla číslo 1 globálně celosvětově v prodeji. Byla jsem oceněná na pódiu, bylo to úžasné. A tak jsem si řekla, jo, tak asi v tom prodeji budu fakt dobrá. Evidentně tady jsou nějaké náznaky, že ano, asi jde. Ano, ano. A když se zeptám úplně takhle otevřeně, myslíš si, že na prodej, nemyslím, aby člověk byl OK hvězda,
ale aby se tím dokázal živit. Že to vyžaduje nějaký talent, nebo je to podle tebe naučitelná dovednost? Je to určitě naučitelné, protože já jsem se nenarodila jako prodejce. Já jsem ani to nikdy pořádně nestudovala, nebo nikdo mě to nenaučil. Vždycky jsem byla sama, že sama jsem se pokusem, omylem, tím, že jsem musela se probít tím životem. Jasně. Takže to naučila jsem se. Protože já často potkám lidi, kteří řeknou, Jirko, mně se síťový marketing líbí, ale já nejsem typ obchodníka, neumím prodávat. A teď vidím, že ty lidi jako jsou trošku rozpolcení. A já mi říkám otázku, OK, a to mi říkáte proto, že byste to chtěla umět, chtěla byste se to naučit, jenom nevíte jak? Nebo mi to říkáte proto, že je to pro vás důvod, proč v té komunikaci skončit? Já si myslím, že všechno je naučitelné, ale ten člověk musí být koučovatelný. Musí se chtít učit. Musí se chtít nechat vést. To je dobrá otázka, protože co podle tebe znamená být koučovatelný? Protože my jsme s Katkou propojení i přes mnoho společných známých a byť jsme se roky znali, jak jsme se osobně viděli de facto před pár měsíci. A my máme jednoho společného známého, nebudu samozřejmě Fraser Brooks se jmenovat. A ten, když jsem toho teď potkal v Curychu, kde mluvil na eventu o sociální síti, síťovým marketingu, tak řekl pozdravuj Katku a dal velký kompliment a řekl, že Katku zná roky, ale že nikdy nebyla takhle koučovatelná a hladová po nových věcech, jako je teď, tak jako říkal, ať ji pozdravuju a že co stojí za tou změnou. Jak se Katka, která roky dělá hlavně prodej, a byť ano, na vrcholé úrovni, ale jak říkáš, do té základní úrovně je to dovednost, najednou se rozhodne, OK, tak já ten tým vybuduju, naučím se to a budu poslouchat. Co se stalo? Byl to osobní rozvoj. Ona vždycky, no, jste slyšeli pravděpodobně, pracuji víc na sobě, než na svém biznesu. A já jsem to kolikrát slyšela, ale nikdy jsem si to nevzala za své. A já jsem konečně si uvědomila, že musím pracovat na sobě. Takže byly to kurzy, které jsem navštěvovala, byl to Fraser Brooks, byl to Tony Robbins, byly to další koučové. A udělala jsem opravdu velký kus práce na sobě za poslední rok. A bavíme se třeba o nějaké jako plošné práci na té osobnosti, nebo byla nějaká konkrétní oblast, kde jsi řekla, OK, tady musím zabrat a šla si prostě all in do nějaké dovednosti? Já jsem hlavně se potřebovala naučit budovat tým. Protože to, že jsem byla dobrý prodejce, tak to stálo pořád všechno na mě. Když já bych nepracovala, tak by tam nebyly žádné příjmy. A já jsem vždycky toužila potom mít tým, ale já jsem neuměla budovat tým. Pro mě bylo jednodušší zase něco prodat a vydělat si rychlé peníze. Ale pořád to tam bylo a ta touha vybudovat si ten pasivní příjem, který z prodeje nikdy není. A to bylo něco, co já jsem věděla, že se chci naučit. Proto jsem se přihlásila do kurzu Frasera Brookse. Ale stalo se to, že ono to samozřejmě v angličtině Fraser Brooks a já jsem nebyla schopna to vzít a předat dál. A kdo umí anglicky na takové úrovni, aby si mohl také a kdo má jako takové to, finance, aby si zaplatil kouče jako Fraser. Takže za mě, to je za mě asi jako hlavní téma, protože přece jenom člověk může na sebe pracovat i lecčem, ale musí na to být schopný aspoň vydělat, aby vůbec mohl ty věci konzumovat. Přesně tak. Takže já jsem měla ty teoretické dovednosti a já jsem naučil, jakým způsobem se má budovat tým, ale tím, že já jsem neměla ten systém pro ten tým, aby ten tým se to naučil. Ten tým nemá na to, ti lidé nemají na to, aby si platili tisíce dolarů, aby, a ne, třeba nemá takové znalosti v angličtině, aby to mohli absolvovat. Takže já jsem pořád hlédala něco, sice jsem měla tu teorii. Ale to není duplikovatelný, že vem si, přesně kdybys tak budovala tým pro to, aby oni si platili vzdělání venku, jo. Přesně tak. Tak kdybys, já nevím, měla děti, ale nevychovávala si je a najímala si jiné lidi, aby tě vychovávali. Ano.
To je za mě dost těžko duplikovatelné, protože většinou to stojí peníze. Právě co jsem u Katky vnímal, my jsme se i myhnuli na mnoho online mentoringách a podobných programech, a jsem se i tak Katky ptal, říkám, Katko, jako já, když vidím, kde všude, my jsme se té době ještě vykali, cestuješ, sleduješ, seš přítomná, jako to jsou jako statisíce, říkám, tohle nedělá člověk, který to dělá, jako že by si občas někam zašel, ať se jako i socializuje, ale to dělá evidentně člověk, který chce na svém makat a má obrovské cíle. Přesně tak. Já jsem opravdu investovala do svého rozvoje velké peníze, protože já jsem nebyla v těch firmách, ve kterých jsem působila, jsem nebyla součástí nějakého týmu, kde by se toto učilo, nebo kde by jsem nebyla jsem součástí něčeho, kde by se mě osobně věnovali a osobně by mě vedli. Sice ano, byly tam nějaké teoretické informace, ale nějaká teorie, jak se mají věci dělat, ale nebylo tam to, že by se mnou někdo pracoval, že by mě vedl, že by korigoval moje chyby. Ano, přesně tak. A nebo jsem měla ten vzor někde v Americe, nedostupný v angličtině. Pracovala jsem s americkými firmami a pořád tam nebylo to, že bych to mohla vzít a duplikovat do toho týmu. Já si myslím právě, že třeba tohle je velice důležitá věc. To často lidi, kteří řeknou, Jirko, víte, já dělám si těch kroky, já jsem nikdy neměla tým, já na to asi nejsem ten typ. Já říkám, OK, tak mi první ukažte, v jakém prostředí jste vy. Protože já jsem názoru, že mít tým v sítěvém marketingu není jako nic extra. To není výjimečná věc, to je normální. Já jsem vyrostl v tradiční rodině, kde bylo normální, že lidi jsou spolu celý život. Dneska už je to spíš rarita, jo, ale za mě, za těch 10 let, co jsem v oboru, vnímám, že růst týmu je přirozená věc, pokud člověk nedělá něco, čím to zabíjí, tu duplikaci. A tím pádem, když člověk přijde do prostředí, on jako jednotlivec, kde ty týmy přirozeně rostou, tak on v tom pokračuje. Ale pokud on nemá prostředí, které vzniká z vrchu, ve kterém ten tým roste, no, tak logicky neví, co má dělat, protože on se naučí z prodeje produktu, prodej vize, což je nějaká nehmotná věc, takže on prodá tu spolupráci, ale tam to většinou skončí tím, že ten tým teda, tedy se zaregistrujou, ale ten tým jednou, dvakrát, třikrát objedná, přijde na akci a tam to umře. Přesně tak to bylo i u mě, já jsem uměla i tu vizi prodat, ale skončilo to na tom, že ti lidé potom to neduplikovali. A v čem si teda ty osobně, na základě toho vzdělání, mentoringu a to podobně, změnila postoje, přístup v tom, že najednou teď se ti ten tým daří budovat? Tak, řekla bych, že to jsou dva důvody. Tak ten první je, já teď spolupracuji s firmou, která má takový spotřebitelský, spíš spotřebitelský biznis, než jako prodejní. Já jsem vždycky prodávala celkem, no to muselo být, z Ameriky to nemůže být úplně jako levné. Jako pro přímý prodej je drahý produkt jako vhodný, jo? Byly to dražší produkty a nebylo úplně tak lehké je prodat, jako když máte něco, co si každý může dovolit a co si každý znova dokupuje. Takže i pro ty členy týmu je jednodušší, když mají něco, co si oni sami kupují, co pořád dokupují, než když mají nějaké balíčky větší a teď znova a nové klienty, protože ten klient, jak často si koupí balíček za 7 000? To je třeba moc důležitá věc, protože já často vidím lidi, kteří si zaměňují přímý prodej a sítěvý marketing, protože přímý prodej je obor, do kterého patří finance, reality, energetika, mraky dalších věcí, já nevím, door-to-door prodej, cokoliv. A sítěvý marketing je specifický obor. Některé věci jsou společné, některé konkrétně ne. A právě to, že když člověk chce fakt dělat sítě a budovat to na objemu, to znamená, že nemá v týmu 5 expertních prodejců, ale 5 000 lidí, kteří si něco koupí a občas něco, řekl bych, hobby prodají dál, tak to vyžaduje i úplně jiný produkt, protože pro přímý prodej je drahý produkt základ. Protože když máte drahý produkt na vyšší cenu, tak tam je prostor na provizi, že jo? Tím pádem se vám kompenzuje ten čas, kdy to děláte. Ale pokud člověk chce budovat týmy, tak jako pozor, šíře produktu a jeho cena hraje zásadní roli. Protože, jak jsem mluvil o tom, že se nedá naučit budování týmu zvenku, já jsem názoru, že duplikace se musí nastavit zevnitř, ne zvenku, to vám nikdo neporadí. Proto i když bych já dneska bez problému komukoliv řekl úplně přesně krok za krokem práce systém, co dělám já s týmem,
nebude to fungovat každému, budou dostávat jiných výsledků, no to nebude fungovat vůbec, protože oni mají jiné ingredience. Když bych, dám příklad, z biznesu, ve kterém já jsem, z 1000 produktů odebral 990, nechal tam 3 výrobky, zhroutil se to do druhého dne. Takže i tohle je právě důležitý, jak říká, že ten tým musí mít i cestu, jak si ten úspěch zajistit, protože co si budeme, když buduješ tým a víš, že ten člověk musí 2 měsíce vydržet bez výdělku, než udělá první obchod a pokud vůbec, tak samozřejmě úmrtnost v tom systému je někde jinde, že? Ano, ano. Protože vím, že ty jsi zpočátku na téma široké nabídky se netvářila úplně jako tak, jakože wow. Co i u tebe tohle změnilo? Protože jsem se na to zase dívala z pohledu přímého prodeje. Protože jsem se na to zase dívala, no teď jsem prodávala 7 produktů, teď jich budu prodávat 3000, no jak já se to naučím. A tak jsem vlastně zjistila, že to není potřeba se učit, že lidé si kupují to, co potřebují, když ta nabídka je pro ně atraktivní. Totiž málo kdo přechází z mentality obchodníka, živnostníka do podnikání, do pravé strany, jak se říká, chápe to, že je rozdíl mezi cashflow produktem a provizním produktem. Například teď jdeme tady Prahou a tady je třeba nějaká hospoda. Když řeknu, prodávat pivo přece nemá smysl, na tom je tak malá marže, že jako vlastně to je úplně zbytečný. Ale co kdybych vám řekl, že ten člověk se nedá jedno pivo, že se mu nemusí to pivo prodávat, protože on má po něm přirozenou poptávku a přijde si na něho každý 2 dny. Ano. To úplně zásadně mění biznis. Takhle to funguje s kávou, s vínem, i s mnoha dalšíma produktama, třeba z oblasti kosmetiky, parfému, kde s touto produktem se nemusí prodávat, že ten člověk má potom přirozenou poptávku. A tohle úplně zásadně mění pravidla v tom budování týmu, protože pokud máte produkt, kde ten člověk jeden zákazník, jednou prodej a konec, tak to je v podstatě neudržitelný dlouhodobě. Což je i důvod, proč mnoho firm se snaží i roky něco budovat, nebo lidi budou roky týmy a stejně ho nemají, protože ten produkt není vhodný pro masovní nábor. Hlavně já jsem dřív pracovala v oboru zdraví a i teď vlastně pracuji částečně v oboru zdraví, protože těch oborů je tam víc, ale když to bylo jenom to zdraví, tak to bylo pořád o tom tomu člověku vysvětlovat, že se má o sebe starat, že je zdraví důležité. Pak to bylo o tom udržet ho v tom, protože člověk, když má poslední 1000 v peněžence, tak je otázka, jestli si koupí pastu na zuby, nebo jestli si koupí něco pro prevenci zdraví. Jo, takže jako zdraví je skvělý obor. My to máme se Katkou společné, ale jak říkáš, logicky zdraví je nejdůležitější, ale my lidi nejsme logičtí, my se řídíme emocema a nějakým jako spotřebním chováním. Ano. A je to něco, co vysvětluji často i chlapům. Jako Jirko, jaká kosmetika, tohle říkám, dívejte, když vezmete, že v oboru zdraví krása je kupní síla žena, tohle kupují ženy. Ne, že by to jako byly jenom spotřebitelky, i muži to spotřebávají, ale nákupní rozhodnutí dělá většinou žena. Jo. A když ta žena má poslední 1000 v peněžence, a říkám, neumírá zdravotně, jo. Tak jestli koupí vitamín, nebo parfém, rtěnka, nebo tady ty věci, aby se cítila dobře, ne to si budeme, dneska jsme byli spolu na business snídani, kde možná hodně žen nesnídalo a přišly hladové, ale všechny krásně upravené. Ano, přesně tak. Takže než se snažit lidem vnucovat něco a pořád je přesvědčovat, že něco potřebují, co vlastně oni sami nechtějí, tak jsem si řekla, že bude lepší, když budu pracovat s něčím, co lidi automaticky kupují. Je fajn to nakombinovat, protože když se bavíme čistě o stíle marketingu, já jsem v tomhle oboru s rodinou 30 let a vždycky říkám, já se v podnikání neřídím pocitama, dojmama, ale datama. A zatím zdraví, říkám, zdraví je skvělé, já osobně mám zdraví rád, 8 let jsem dělal prioritně zdraví, ale pro dlouhodobé podnikání je to hrozně těžký produkt, protože většina lidí do zdraví přijde s tím, že OK, já si zdraví chci opravit. Oni si ho opraví, zhubnou, cítí se líp. Ano, přesně tak. A tam to skončí. A taky je to dost těžko na někteří lidé, kteří začnou spolupracovat s firmou, která má jenom to zdraví, tak trvá to nějakou dobu, než se to naučí. Než se stanou tím expertem, na kterého si potom hrajou a takhle to aspoň bylo. My jsme si prošli asi všichni tohle. Ano, ano. Takže já už
nechci být tím expertem přes cokoliv, protože to potom není duplikovatelné. Takže jsi názoru, že pro růst týmu je důležitý systém, dobré prostředí, ale musí být i jednoduše duplikovatelný produkt. Přesně tak. A o tom systému jsem, to byla ta druhá věc, co teda teďko jsem věděla, že musím změnit, že potřebuji si najít firmu, anebo tým takhle, tým, vždycky je to o tom týmu hlavně, který má duplikovatelný systém. Takže já jsem, to je zajímavé, že já jsem vlastně všechny tři firmy, kde jsem byla, jsem oslovila já sama. Neoslovoval mě nikdo, zajímavé. A tady tu firmu jsem oslovila s tím, nebo respektive já jsem oslovila tým. S tím, že jsem viděla, že existuje tým v Evropě, který je, tady má neskutečné nárůsty. Mluvil o tom Fraser Brooks a vlastně od něj jsem se o tom dozvěděla. A říkala jsem si, no tak co dělají jinýho, že jim to tak roste a že jsou tak úspěšní. No a pak jsem se dozvěděla, že to je o tom duplikovatelném systému. Že ten nováček nepotřebuje 3 měsíce nějaké zaškolovací procesy. 2-3 měsíce, no. A něco, že to vezme a začne dělat a začne vydělávat. A to pro mě bylo takové obrovské wow. A tak jsem řekla, jo, tak do toho jdu. Tak jsem ani neuvažovala po tom, co je to za produkt, až pak jsem zjistila, že produkt mě velmi vyhovuje, ale nějak mě to zajímalo méně ten produkt, než ten systém, než to, do jakého týmu já budu patřit. Pro mě to bylo ještě důležitější, než ten samotný produkt. On je to zajímavý pohled, protože vždycky říkám, že někdo se dívá do sítěvého marketingu jako na odvětví. Já říkám, OK, Jirko, a jestli ta firma, ten produkt, říkám, dívejte, jde o to. Jaké máte o to očekávání? Chcete se tím živit jako prodejce, tak jsou vhodné tyto biznisy. Ano, přesně tak. Chcete dělat sítě, podnikat a žít z objemu, to znamená nemít zákazníky, ale tvořit síť, tak zase jsou jiné varianty. Taky příklad, Jirko, jaké je nejlepší auto? Říkám, podle toho, kam s tím pojedete? Kam chcete dojet? Jo. A tohle je to třeba, co je častý mýtus, který slyším od lidí. No, víte, Jirko, já tady ten produkt miluju, to je super, tak já o tom budu mluvit a ono se to jako nějak samo rozjede. Nebo si myslí, že výborný nebo nějaký cool technologický produkt, inovativní, stačí pro to, aby to bylo úspěšné. Říkám, vážně? Podívejte se do světa okolo sebe. Jsou automaticky všechny zajímavé produkty úspěšné? Mm-hmm. Myslíte si, že když třeba máte taky v biznise, máte firmy, třeba restaurace. Myslíte si, že automaticky udělat lepší řízek než ostatní znamená, že vyhrajou v biznise? Pojďte se na největší firmy v rámci třeba jídla. Myslíte si, že jako, většina těch řetězců vyrábí jako výborný neskutečný jídlo, že jako nejde udělat lepší hamburger než mekáči? Produkt je pouze 1/5 biznesu. Pouze 1/5. Ano, když někdo chce prodávat, doporučuji úzký sortiment drahých produktů. Bez debaty. Ale pro budování sítě je naprosto nevhodné. A ještě nikdo za těch 30 let, co moje rodina to odvětví sleduje, nedokázal opak. Všichni firmy se zhroutili po nějaké době. Většinou tak 3 roky, protože 3 roky funguje každá blbost. To funguje nadšení, že jo? A je to 1/5. Co ten zbytek? Systém, načasování, kolektiv, je tam další x věcí, které to tam nebudu dozebírat až tak do detailu. Co teda podle tebe je ten systém, že ty jsi vybrala firmu, teď jsi vybrala kolektiv. Proč a jak jsi na to šla? Já jsem hledala tým, který by měl vizi a který by táhnul za jeden pro vás. A bylo to takové pocitové, že jsem cítila, že když nemůžou mít špatné vztahy nebo nemůžou mít špatný systém, když mají takovéhle úspěchy. Dívala jsem se na čísla. Mm-hmm. Často je důležité jak se řídit podle pocitu, emocí, ale i podle čísla. Nejenom ty pocity, jo, jsem mi tenhle sympatický, tak budu s ním spolupracovat, ale spíš i dívat se na ta čísla. Když jsem viděla ta čísla, tak jsem říkala, no tak tam asi něco dělají dobře, když jsou to takové nárůsty a takovýhle na úspěch. Takže dívat se na to tak trošku objektivně. Tak ono se nezdá, ale ono, řekne se, člověk se na to dívá jako podnikatel, ale pokud člověk nikdo nepodnikal, on vůbec nechápe, co to znamená. Protože
za mě jsou pro nováčka věci, které prostě nejsou vidět, než člověk do toho biznesu vleze, nebo ho dělá nějakou dobu. Takže já si vždycky tak jako pousměju, že mi řekne, víte Jirko, já tu věc vidím třeba takhle, nebo já o té firmě si myslím tohle. Říkám, jo jasně, já to chápu, protože vy to víte zvenku, já o té firmě často vím víc zevnitř, než ty lidi, co v ní dělají. Takže člověk těžko někdy rozhoduje, co má, nemá smysl. Ale se vrátíme k tomu původnímu tématu, takže myslíš zase, že budování týmu a mít schopnost právě ten tým náborovat a vést je talent, nebo se to dá naučit? To se dá rozhodně naučit. To budování týmu rozhodně není žádný talent, protože to bych potom neměla takový rozdíl v úspěchu, že třeba za posledních, loňský rok jsem do týmu zaregistrovala, nevím, jestli to bylo 10 lidí za celý rok, a teď vlastně za prvních 5 měsíců máme v týmu 64 lidí, teď co jsem u té nové firmy, takže je to, určitě se to dá naučit, to není žádný můj talent. Tam se teprve přijde třeba ještě. To znamená, podle tebe se dá u nějakého člověka dojít z fáze 1, nejsem obchodník, neumím to, do fáze 2, umím obchod, dá se to naučit, i do fáze třeba 3, OK, můžu mít tým, můžu ho vést, dá se to takhle jako říct? Určitě, a možná i to, že člověk je dobrý obchodník, někdy aspoň mě trochu škodilo, protože jsem věděla, že jsem jako a lidi o mě věděli, že jsem dobrá obchodnice, a pak si řeknu, já nemůžu být tak dobrý jako ona. Je to takže škodilo, spíš je lepší nebýt dobrý obchodník, protože na to, když člověk dělá síťový marketing, tak to není o prodávání něčeho. Maximálně prodávám vizi, ale buď tu vizi mám, převezmu tu vizi toho týmu, anebo ji nemám. Takže když tam ta vize je, tak se dá prodat, když tam ta vize není, tak se nedá prodat. Takže je to o tom. Neprodáš, co nemáš, no? No, přesně tak. Takže je to o tom. A asi ty chyby člověk udělá, no. Asi potřebuje tím projít. Je zkušenost všecko, no. Je celá normální, že někdo si udělá zkušenost v první network marketingové firmě, pak třeba někdo má i druhou a až ve třetí uspěje. Tak to jak manželství, jo? Prostě ne, vždycky to není to nic, nemusíme se za to stydět, že jsme hned na začátku, že jsme neuspěli. Ale to je normální, jako když vezmu. Já jsem poprvé byl zabavený asi ve 14, ve 13 možná ještě dřív. A jako, jsem se s nikdy neviděl, jo. A ve školce, zajde působ na houpačce, možná byla první láska, tak to je prostě, jo. Ale i v podnikání, někdo to tak říká, že to hrozně prožívá, já jsem s tou firmou 20 let, jako, to je něco jiného, protože člověk musí mít rozpoznat, kdy má smysl v tom dál pokračovat, kdy tam je společná vize. Ale já jsem potom taky došel do fáze, kdy už se to, kde jsem ten obor viděl já, a to, kde ho viděl můj obchodní partner, už se úplně jako rozcházelo. A tam jako mě už je dost na to, abych si myslel, že něco dokážu na ego, že já to všem ukážu, že to bude jinak a podobně. Já tady nežiju věčně, takže si nemůžu dovolit promrhat život tím, že tady budu takové pokusy dělat. A hlavně, já když potkám třeba i lidi z jiných síťových marketingů, a teď oni objektivně nemají absolutně podmínky, aby mohl ten biznes fungovat. A teď, Jirko, víte, já nade mnou s lidma se nebavím, tým nemám, ale já to dokážu. Říkám duchu, hele, tady je úplně jiný závod. Vemte si takový člověk, co dělá všechno na ego, že to zvládne sám, musí v biznise konkurovat lidem, kde máš sehraný týmy, brutální systém, výsledky, sexy produkt. A on chce, ten člověk třeba, když bych řekl fotbal, jo? Fotbal je taky o sehraném týmu profíku. A chce jeden člověk konkurovat ve fotbale celému týmu sám. Tam tomu člověku buď něco jako hodně uniká, anebo je Superman. Já jsem to taky tak měla, já jsem to taky si myslela, že to zvládnu sama. A kdy prošel ten moment, kdy říkala, OK, možná mi něco uniká? Ten moment přišel loni, když jsem byla ještě u mé minulé firmy, a tam jsem si uvědomila, že já to sama nezvládnu. Že já už nemám ani chuť, ani sílu budovat neustále něco sama a bez podpory. Řekla jsem si, že potřebuju nějak
potřebuju podporu, potřebuju tým, potřebuju pro svoje lidi, aby měli něco duplikovatelného, aby věděli, co mají dělat. Takže to, ale podívala jsem se na to jakoby z větší perspektivy, že jsem si řekla, jo, nejsem ten Superman teda, už nechci být tím Supermanem, ale chci něco, co funguje. Že tak? Jako to je tvrdý a moment, já jsem na toho narazil, kdy myslím se, že spoustu věcí zvládnu sám a že to, že firma chce tohle a já to budu dělat takhle a to se vyřeší, nevyřešilo se. A jak říkáš, člověk prostě pak dojde do momentu, kdy si uvědomí, že to všechno nezvládne sám. OK. Katko, děkuju za velice takový interní rozhovor a já možná děkuji. Jedna ještě otázka, co bys třeba vzkázal lidem, protože dneska se v tomhle, co jsi ty už prožila a prošla, točí pořád. To znamená, OK, pochybuji o sobě, možná mají prodej, ale neví, jestli jsou vhodní pro to, aby budovali tým. Doporučila bych podívat se zvenku, z nějaké větší perspektivy na to, co děláte. Jestli to, co děláte, jestli vás baví, naplňuje a jestli to dává finanční smysl a jestli je tam ta perspektiva toho finančního smyslu do budoucna. Podívat se na to objektivně. Zapomenout na to, že mám ráda něco, nějaký produkt, že jsem to dělala už 10 let, tak přece teď neskončím. Zapomenout na všechno toto a podívat se na to, má to perspektivu, je v tom budoucnost, dává to finančně smysl, opravdu na ta čísla se podívat. Nejenom důvěřovat těm emocem, ale právě i tomu, co je napsané. Na chvilku emoce stranou, no? Ano. Okay. Katko, moc děkuju. Já moc děkuju. Přátelé, i vám děkuju za pozornost a uvidíme se u dalších videí. Ahoj. Ahoj.